Zdravím vás lidi, já jsem Brtko a dneska si ukážeme, co nám přidali v updateu minulý týden v sobotu. Takže můžeme si už rovnou všimnout, že nám přidali novou Katyušu a ještě k tomu nám přidali nový Spitfire. A my si ukážeme, co plnit, aby jsme získali tyto stroje. Takže až budete tady, tak kliknete do Daily, tady na tohle, budete tady pravděpodobně mít 3, kliknete sem a tady budete mít toto. Tady můžete vidět svůj level a tady můžete vidět svůj challenge pro dnešek. Tady se vám budou resetovat a tady můžete vidět, jak je level vašeho týmu. Pokud nemáte tým, tak tady pravděpodobně nebudete. Ale když klikneme na Rewards, tak se dostaneme na tuhle stránku, kde budeme mít toto. A napravo můžete vidět tady Katyuše a Spitfire. Katyušu získáte na level 5 a Spitfire dostaneme levelem 20. A my si teďka ukážeme, jak Katyuše vypadá, co nám umožňuje a všechno možné. Takže tohle byla Katyuša a teď si můžeme ukázat, co nám teda umožňuje. Takže když do ní nasedneme, můžeme vidět, že ovládáme pohled jak ten vlek, kde máme 16 raket a střílí jak kdyby na... Můžete vidět, že tady mám takový červený laser, který ukazuje, kam to poletí ta raketa, takže já když namířím na tohle a zmáčknu a střelím, můžete vidět, že to letí přesně tak. Takže to umí toto. A maximální rychlost se bude pohybovat teda 40 mph. Takže to není to moc, ani není to málo. Takže někam ujedete, ale třeba myslím si, že klidně takovýmu M1 Abrams neučíte. No a teď si ukážeme, jak je Katyuša silná. Mám teďka 13 raket na sobě, jelikož jsem 3 vyházel do tam těch baráků. A ukážeme si, jak je Katyuša silná na to, abyste rozbili štít nepřátelský, který má 4000 životů při maximálním upgradeu zadarmo. Takže můžeme vidět, že jsem zničil štít 30 raketama, což je teda poměrně hodně dobrý výkon. Na to ostatní jakoby takovýhle věci moc silný nejsou. A můžeme vidět, že za tu dobu, co jsem to vystřelil, tak za takovou chviličku se mi dobily rakety, což je teda na tom veliký plus. Teď něco povíme o Spitfireovi. Takže Spitfire je auto z druhé světové války, britská armáda. Když se podíváme na staty, tak je to pro jednoho člověka. Má teda kulomety na sobě a nic jiného. Můžeme vidět tady na obrázku, že má 4 listy vrtulí. Rychlost moc není jakoby rychlá, ale když se vezme třeba takovou štuku nebo Mustanga, tak se můžeme podívat, že ta rychlost je u těch letadel z druhé světové války úplně stejná. Když se ještě koukneme na ty věci, tak můžeme vidět, že má víc životů než P-50 a Mustang a síla jakoby jeho výbavy taky není moc silná. Třeba když si vezmeme štuku, tak ta je silnější v tom, že má na sobě bombu, která dokáže zničit Mause na 1 ránu, když se trefíte tak úplně přesně, což je teda jako ohromný výkon. A ještě, aby se vám omylem nestalo, tak až budete chtít spawnout z Katyušu, tak to nehledejte hlavně v garáži jako já, který tady asi 10 minut řešil to, jestli má bugovou hru, že tady nemá nikde Katyušu. Ale ten problém je v tom, že ta Katyuša je přímo tady. Spawnuje si tady, což já bych teda nikdy neřekl, ale když se podíváte, tak se tam naprosto úplně čistě, naprosto těsně vejde, když tady jako můžeme vidět, že tady máme malinký ty, ale vůbec nevadí, to si asi jako nikdo všímat nebude. Takže jo, tohle byl ten update pro tento týden a u dalšího videa čus!